jdeme na to. Jdeme si zahrát Crash Team Racing. Tady můžete vidět, za koho můžeme hrát. Je tady Crash Bandicoot, pak je tady Cortex, nahoře pravou nebo vlevo. Můžete vidět rychlost, akceleraci a zatáčky, jak je mají silné. Tady můžeme vidět Tigera, tady potom Coco Bandicoot, tady robotku na půl, robotku Jean, Dingodile, ten má třeba dobrou rychlost má. Pak je tady Polar Medvídek, ten má zase hodně dobré zatáčky, ale zase slabá rychlost. Ten má dobré zatáčky, tady je Pura, ten je Tykřík, ale my budeme hrát za Crashe. Tak jdeme na to. A jméno, dáme si jméno, takže dáme si Lynx. Já jako Lynx bych měl správně hrát za toho Tykříka, no, protože já jsem taky taká šelma. Jak ten Tykřík, ale je to Crash Bandicoot hra, tak proč? Tak zahrajeme normálně Crash, tak jdeme na to. Tady memory card nemáme, protože to máme na počítači, nemám to na PlayStation 1, ale na počítači. Takže je to ovládání takové jiné, proto jsem ho trošku těžké. Protože tady budu jak chameleon na takové vesnici, proto to nejde jinak nastavit, než taky bude nastavené. Tak jo. Welcome to the Adventure Arena. You can travel around this area and practice your driving skills. The dots and stars on the map represent warp pads, which lead to races. When they flash, it signifies they are open to play. To access a racetrack, drive onto a warp pad that has an active warp vortex, and it will take you to the track start line. Finish a track in first place to win a trophy. As you collect more trophies, other tracks will turn on and open to you. Good luck and drive fast. No, tak nám vše přijde štěstí, že rychle jezdíme. Řekla nám, že můžeme jezdit po mapě a zkoušet ty závody a musíme hlavně ty závody vyhrát, aby se nám potom otevřeli další a další a nakonec v každé dané aréně bude nějaký ten protiv náš hlavní protivník neboli ten hlavní záporák bude právě tady na konci, když projedeme všechny ty závody, co tu jsou, vidíme, že jich tady je 1, 2, 3, 4, 5, ale to se nám otevře ta pátá, až porazíme záporáka, takže 4 závody bychom měli jet a pátý potom proti záporákovi. Takže jdeme na to, první závod, zkusíme ještě ovládání. Já už jsem to předtím hrál, takže bych to měl vidět, jak se to tady hraje. Vrzíme, jo, zpátečka. A dobře, tak jdeme na to, první závod začíná Crash Course. Jdeme na to, dáme pánové, těším se moc, jdeme na to, načítání a první závod začíná. Start je z druhé řady, no, tak se nám musí povést na start. Nepovedl, super. Ach jo, tak jdem na to. Chudák medvěd, ale co? Já závodím, musím vyhrát. Thank you.
velmi, velmi jednoduché. Takže za náma je první závod. S přehledem jsme ho vyhráli a pokračujeme dál. Asi vybouchne za chvíli na půl robotka. Aho, se to v ní vaří. Tak ještě taneček od Crashe a pokračujeme dál. Yes. Congratulations, you win a trophy. Vyhrali jsme trofej, gratuluje nám. The more Wampa fruit you collect, the faster your card will go. If you collect and hold 10 Wampa fruit, you'll be juiced up. And your power up will become more potent. Tak, jedem dál. Tak, to dobře. Je další závod, pokračujeme dál. Mačkám různé. Jsem nechtěl mačkat. Všechno musím dohodit, no. Tak jedem. To jsem teda vychytal, omlouvám se. Tak jedem. Už bez srandy. Vyhráli jsme to, ale ten začátek byl docela strašný, když to tak vezmu, ale to nevadí. Důležité, že jsme to vyhráli a můžeme pokračovat dál. Congratulations, you win a trophy. When you get a TNT crate on your head, start hopping immediately. If you react fast and hop enough times, the TNT crate will fall off your head before it explodes. Get him down.
Mystery Caves. Tak nás čeká další závod, myslím, že by to mělo být, jo. Já si ty závody pamatuju, takže to je pro mě dobré. Špatný start. Za námi je další vítězství, no docela se chytli, byli docela blízko za mnou, ale nevadí. Důležité je, že jsme vyhráli a můžeme pokračovat dál. Nemýlím, tak by to mělo být někde v kanále. Jo, je to tak. Tak jdem na to. Ale sakra. Thank you.
pohodu. Kdo to vůbec nezná, to hru, tak úkolem je teda vyhrát ten závod každý a sbírat tyhle ty perly a to vám vždycky nahoře vidíte, že vám to vždycky něco vylosuje. Buď to je to TNT, nebo mě to teďka, no a musíte si dávat pozor, jako právě teďka třeba na nějaké ty překážky, kdyby to třeba přejelo, převalcovalo. No a když vlastně teda tu pernu vezmete, třeba teď, tak vám něco nahoře vyjede. Na TNT a to pustíte třeba teďka, oni se na to potom chytnou ti vaši protivníci. Tak, poslední kolo. Oj, docela blízko je tam ten Bingo Dial. Taneček a krčujeme dál. Já, máme tady zajíca. Nebo psa, nebo já nevím vůbec, co to je. Ale je to prostě náš první záporák. Hlavní. Tak jdeme si zazávodit a musíme ho porazit. A každý ten záporák bude něco ze sebe dávat nějaké ty zbraní. Třeba on bude vyhazovat TNT právě, ale ty další třeba budou střílet a tak. Uvidíte prostě. Tak, start se povedl. No, hned tam je skoro TNT, vidíte to. To je prcha. Víš, prý. Nech mě. Musím se dostat píš. Wait.
zvládli jsme to. Super. Já vám moc děkuji, dámy a pánové. Tohle byl Crash Team Racing, já jsem Lex Links. Sledujte mě dále na YouTube kanále Nitra Ústí Trávek a mějte se hezky.